Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude zase takový svočovací video a budou to teda svoče paletky od značky Naraz, kterou teda vůbec neznám, nikdy jsem o ní nic nenašla, akorát jsem na Parfums našla nějakých pár dalších paletek tady od té značky. A tahle je úplně nádherná, má neutrální barvičky, mně přijde, že teda ve všech je malej takový úplně nepatrný šimer, i v těch, jakože, co vypadají, jakože jsou matný, ale mě to vůbec nevadí, protože na oku to vytvoří takový pěkný efekt. Takže takhle ta paletka vypadá. Jediné, co jsem teda našla, nebo takhle, co jsem hledala třeba na YouTube, tak jsem našla nějakou paletku od Coastal Scents a měla úplně stejný barvy, takže tohle vypadá jako dupe asi, nevím. Nevím, co to je, ale je to fakt, má to krásné barvičky, takže má to takhle neutrální barvičky. Prostě úžasný, na denní líčení úplně boží, na každodenní líčení. A prostě asi nejpoužívanější barvy, které já teda používám, takže já tady tu využiju úplně maximálně. Dostala jsem ho teda na Vánoce od Toma, což mu strašně moc děkuju. A mám z ní strašnou radost, je úplně úžasná, dneska jsem se s ní teda nalíčila. Takže takhle neutrální líčení s ní vždycky jde vytvořit. A mám ráda, že jsou tam i takový jako na fialovělý podtony. Pak i tady jsou bílý stín, tady je tmavý, tady jsou tam hnědý, do záhybu, skvělý. Tak jo, já vám chvíliče, i když oni budou takový možná na ruce vypadat takový jednolitě, ale chci se podívat na pigmentaci veškerých z těch stínů z té paletky. Já jsem všechny ještě určitě nesvočovala, ani jsem všechny nevyzkoušela, jako líčila jsem se s ní zatím dvakrát. Takže zatím nemám úplně přehled, který stíny jsou super a který ne. Takže jdeme na to a já začnu teda tady tímhletím, což je úplně takový klasický, bílej. Mně trošku přijde, že je takový jako do krémova, že není úplně čistě bílej. Že má v sobě takovou maličku jako trošku žlutý, takže takhle vypadá na prstě, takže to zatím je super. Pigmentovaný je pěkně, krásně se leskne, většinou tady ty bílý stíny jsou hodně málo pigmentovaný. Jsem vám teda teďka ve vnitřním koutku oka, takže krásně rozjasní oko, což je úplně skvělý. Jo, takže ten vypadá takhle, ten je krásný. Dál je tady, já pojedu takhle dolů, tak je tady takovej lehce třpitivej. Jo, ono je to všechno takový dohněda, jo, takže moje popisy barev budu dneska opět zářit. V tom vidím takový zlatý třpitečky, ale já myslím, že až se dostanu jako pod tu vrchní vrstvu, takže tam ani jako myslím nebudou. A je to taková fakt světlounká, bežová, bežovohnědá. Taková fakt přirozená. Jo, já nevím, jestli to na té ruce bude vidět. Vidíte, že je taková světlá, ale zase se trošku leskne. Nevím, prostě mají sobě takový lehký šimr všechny, i ty matný. A tady ta, no a když jsem se dostala pod tu krustu, no už tam ty třpitky nejsou dobrý. Takže já zkusím ještě další vrstvu tady toho stínu. Ten bude perfektní do záhybu. Takovej fakt, takový dobrý přechod to určitě udělá. Je tady taková víc hněda. Jo. Taková víc do hněda. A zase vidíte, jak se tam odrážejí ty třpitky. Takže ty tam zase asi nebudou, si myslím. Taková bežovo hnědá. O, ta je pěkná. Ta se krásně. Nevím, proč se leskne teda, jako se všechny lesknou, ale na voku jako ne. Takže nevím, jenom na té ruce to vždycky působí, jak kdyby se všechny leskly. To mi dělali včera i ty paletky, i ta paletka od, co to bylo? Makeup Revolution. Takže ta vypadá takhle, taková šedohnědá. Nevím, co to je za barvu. No a dále je taková oranžovohnědá, taková už tmavší. Víc taková do oranžová. Taková trošku do korálova, maličko. Já nevím, proč se to všechno leskne. Jo, tak ta vypadá teďka jako taková měděná. Což to jako úplně není. No, je taková oranžovo měděná možná. Ta je pěkná. No, ta bude taky pěkná třeba do vnějšího koutku oka. Takže tohle byly první čtyři. A další taková bežová, taková lehce dorůžová, taková světlonka. Pro někoho možná i jako rozjasňovač pro tmavší typy. Pro mě je to spíš tak zase barva do záhybu.
nebo přes celý víčko, všechno se dá použít přes celý víčko, do záhybu, cokoliv, jak chcete. Takže ta se zase takhle trochu leskne. Jo, pěkný barvičky. Já mám ráda takovýhle lehce šimerovitý. Tak je tady taková klasická světle hnědá. To je taky pěkná. Jo, vidíte, že ta už je taková hnědá, ale nevím, mají fakt všechny takový metalický odlesk, nevím proč. Tak ta je pigmentovaná krásně. No, je taková spíš hnědá. Ona je hnědá. Jo, aha. Takže ta je krásná, ta bude superová třeba do záhybu. Úplně jsem zapomněla, že jsem si nedala rtěnku, takže lepší. Jo, takže teďka, ale ona vypadá zase trošku jako lehce doměděna. Dále je tady taková krémová. Taková, není to bílá, je to fakt jako krémová. Takhle na kameře je to bílý, ale jinak je to fakt takový prostě do žluta ten potom, takže je to takový krémový. O, tak to je boží. No, ta je pigmentovaná hodně hezky. Krásný. Pak je tady taková fialkovo-růžová. No, tak takhle teda nevypadá. Je taková do růžová lehce. Maličko. Tak. No, vidíte, že tam ta fialová fakt trošku je. Jo, oproti tý krémový, tak tady je trochu tý růžový, fialový lehce. Je to takový studený ta barvička, ale pěkná. Pak je tady taková už tmavší hnědá. Já myslím, že zase bude působit lehce do měděna. I když spíš ta podní. Tahle je vyloženě jako fakt hnědá. Snad. Takhle vypadá hnědá, uvidím, co to udělá. Ale zase dáme takovou do měděna. Nevím, proč to všechno takhle hází, ale na voku to vypadá všechno tak jako jinak. Ale jsou fakt nádherně pigmentovaný, z toho mám fakt radost. Já jsem se bála, že jako, že to třeba nebude nic moc, ale je to fakt skvělý. No. Pecva. Tahle už bude zase taková do oranžová. No, ta už je taková korálovo-oranžová. Ta bude už víc. Takhle to zase nevypadá, ale když to otřu, vidíte, že ta už je oranžovější než tahleta. Je boží. Pak je tady taková nádherná růžovoučka, která je úplně nádherná přes celý víčko. Mám ji dneska přes celý víčko, ačkoliv to není vidět, nevím proč. Ale je fakt nádherně růžovoučka, taková cukříková. Taková úplně Barbie, krásná. Světlounka. Moc hezká. No, tak to je nádherná prostě. To je přes celý víčko úplně jako dělaná. Krásně rozzáří oko. Dneska jsem si ji právě dala, no. To je úplně nádherná. No a pak je tady zase taková ještě tmavší, ta už je taková do měděna víc. Tady už jako to měděno vidím. Že ta je taková hnědo-oranžovo-měděná. Ta bude pigmentovaná pěkně, si myslím. No. Vidíte, že to je víc hnědá, oranžová a taková fakt měděná. Dále tady taková mov. Mov barvička bych řekla, je taková do fialová. Víno-fialová. Ta bude úžasná taky na nějaký líčení. Tu jsem ještě neskoušela, to vidím, že to je takový čerstvý. Jo, tak ta bude nádherná. O, ta je moc krásná, takovou barvičku mám ráda, tady ty fialové potony. Právě to přesně sedí na mě tady, ty barvičky, které já prostě nosím nejradši, které mi nejvíc asi slušejí. Takže to je boží. Pak tady je taková, zase to sobě má takový zlatozelený třpytky. Ty snad jsou jenom na povrchu a je to taková jako fakt hnědá. Vidíte ty třpytky tam, to nevím jako co to má být. To je takový divný. No a už tam nejsou, super, teď jsem je setřela. No hezčí hnědá je z toho, takže takováhle hezká hnědá je z toho. Teďka když jsem to setřela. No, to je krásná klasická taková světlotmavo hnědá, jako klasická. Ta bude super. To prostě to se hodí ke každému líčení. Ta se nikdy neztratí. No a pak tady je to zase taková víc oranžová. Ta je taková vyloženě taková broskvová možná. A to je takhle. Mám to na prste, vůbec není vidět, až to otřu.
Ale zase měděná a ta je extrémně měděná. Že ta je fakt jako oranžová, až taková cihlová skoro. Taky zajímavá. Dále je tady taková zase růžovo-fialová. Ta je taky, takovýhle barvečky mám nejradši, takže ta se taky bude hodit. Nejprve vám to ukazuju takhle, když to stejně není vidět. Takže takhle. To je taková světlejší než tahle ta, ale na podobném principu. Krásné. Tak, jdeme na další řadu. A tady je taková hnědorůžová, hnědofialová. Víte, tady ta je víc fialová, tady ta je zase taková víc do hněda. tak ta je nádherná. To je taková čokoládovo-fialová. Dejme tomu. Nebo tak mi to připomíná trošku čokoládu. Ne. Tak krásná. Tak je tady zase taková vyloženě hnědá. Taková, tohle je taková ta čokoládová hnědá, jenom hnědá. Čokoládka. Proč to dělám? No, to je prostě taková krásná čokoláda. Nádherná. Pak je tady taková taková zase oranžovo-hnědá, jenom zase taková tmavší, než tady už byla. Taková dorezava. Proč? Vážně, to je nějaký tik. Ne, tak takováhle barva se mi, tohle se mi teda nelíbí. Nemám ráda takový ty oranžový nárezlí, tohle je taková fakt jako rezava, to se mi teda nelíbí. Ale třeba přes celý víčko možná, ale ne, to není zrovna můj styl. Tak a teď zase nějakou hezčí a tady to je taková růžovo hnědá. A takhle to tak zase nevypadá. Už neukazuju. No, ta krásná. Ta oranžová je fakt hnusná. Ta se mi teda nelíbí. No, tahle je krásná. Tak a jdeme na předposlední řadu. A tady je taková tmavě hnědá. Vyloženě fakt hnědá. Zase v ní bývaly třpytky, ale už nejsou. A to je prostě klasika, ta se hodí skoro ke každý. Ke každému líčení se hodí. No, to je prostě klasika, krásná hnědá. Pak je tady taková zase extrémně oranžová, takže ta se mi asi taky nebude líbit. Ta je taková pokakaná, to se mi teda nelíbí. No, ale možná trošku hezčí než tamta. Tady ta je víc taková do zlata. Tam ta se mi nejíbí. Tahle taky úplně jako není úplně můj styl. Ale naštěstí jsou tam jenom dvě. Přemýšlím, co to je za barvu. Žluto, hnědo, oranžovo, nevím. Krémovo, to je jedno, prostě nějaká barva. No, taková do zlata. Ta už je taková světlonká, ta je méně pigmentovaná než třeba tady tyhle. Jo, ta se dá použít úplně v pohodě, přes celý víčko bude pěkná. A dále tady taková zase do oranžová, ale taková hezčejší. Taková, tady to vidíte, to už je moc oranžový, tady to je zase takový už víc hnědý. No. Jo, tahle je pěkná, to je taková tam měděnější a měděný barvy mi právě zvýrazňují modrý oči, takže měděný ano, oranžový už ne. Takže tohle jo, tohle už moc ne. Tak a poslední řada a tady nejpoužívanější barvička, která asi pro mě bude prostě klasika, tu já tam potřebuju vždycky nějakou tmavou a to je tady ta taková černošeda, není to vyloženě černá, je to fakt trošku taková šedava. A taky v tom byly ty zlatý třpytky, to teda jako nechápu. Naštěstí už jsem se dostala pod tu krustu, kde teda nejsou, kde ještě okolo maličko jich je. A já myslím, že ta je pigmentovaná, no to už je vidět i na tom prstu, že ta je pigmentovaná fakt nádherně. Taková šedočerná, ta se fakt hodí
na spodní linku místo linky, do vnějšího koutku oka, tam mluvám já dneska, jen takhle chce. To je prostě klasika. Pak je tady taková... Je tu. Zase taková čokoládovější, hnědá. Taková víc taková do s červeným podtónem maličko. Zase tam jsou ty špitky. A už nejsou. O, ta bude pigmentovaná. O, tak jako ta je mega pigmentovaná. Ta je úžasná. Vidíte? A to jsem fakt jenom jednou čmárala ještě, kolik mi tam zbylo na prstu. Fíha. Tak to je jako... To je bomba. Tak to se mi líbí moc. Taková do fialova zase trošku. Další je tu... oranžovo-růžová. Víc taková do růžová, než do oranžová. Ta bude použitelná pro mě, si myslím. Jo, ta je krásná. Růžovo-oranžovo-hnědá. Na tohle ty kamery vypadá trošku jinak než ve skutečnosti, takže ty popisy barev budou vypadat asi úplně mimo mísu. Ale fakt je tam taková víc růžová než oranžová. No a poslední barvička, která tu je, je taková fialová, tmavě fialovo-hnědá. Nebo tmavá mauve, nevím. Zase v tom byly takový ty divný třpítky. Už nejsou. Ta bude taky pigmentovaná hodně. No, ta je boží. Vidíte tam tu fialovou trochu? Je hnědá, fialová. Myslím, že to tam je vidět dobře. No, krása. Teď jsem si zapotlala celou tu paletku od toho. Jo, takže takhle vypadá teďka moje paletka extrémně zahňácaná. No a tohle už je teda celá paletka. Já doufám, že se vám líbí, že třeba si ho taky koupíte na Parfums, že je fakt nádherná a ty barvy jsou prostě využitelné na denní, tady s touhle třeba i na večerní líčení s těma tmavšíma. Určitě se s tím dá vyhrát, vytvořit spoustu líčení a pořád budete vypadat přirozeně, protože tam nejsou žádný zelený, žlutý, vlastíny, jo. Takže to je prostě boží. Líbí se mi i obal té paletky, který jako je dost dobře srovnatelný s tím od Zoevy, který jako už je mimo úplně v jiný cenový kategorii. Takže ta paletka je takhle krásná, matná, hned popatlaná, protože tady ten materiál to prostě dělá, jakmile na to šahnete, jsou tam otisky, když třeba jste zapatlaný od těch stínů, jo. Takže tohle paletka, krásně se ty stíny blendějí do sebe, neprášej. Krásný, prostě z téhle paletky jsem naprosto nadšená, využiju a co dodat, jednička. Takže tuhle hodnotím naprosto perfektně. Tak jo, tohle teda celý video, já doufám, že se vám líbilo a mějte se krásně a zase u dalšího videa, ahoj.